Ahoj, opět se vám hlásí doktor Ze s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A já jsem si tady trošku posunul, nějaký 2-3 kola jsem odehrál a myslel jsem, že odehraju víc, neodehrál jsem, protože se schyluje k nějakým bitvám a bitvy se mi úplně přeskakovat nechce. Přece jenom, nebo minimálně pro mě, to je jedna z nejzajímavějších částí vždycky Total Waru a já se rád kochám. Tady jsme mimochodem založili pirátskou zátoku. Nevím proč, ale prostě jsem nějak doteď netušil, že to jde těmahle joudama udělat. Těma hrdinama. Kapitánama upíří flotily. Takže my si pak naverbujeme dalšího. Ono to stálo asi 3300, takže docela drahá sranda. Ale začne to tady šířit, protože jsem tam postavil, nebo budu tady stavit zkaženou tavernu, což je... Počkej, můžeme ještě tohle. Ok, tohle nám bude generovat příjmy za kolo, z obchodu, rychlost výzkumu. A tady máme... Jo, to je 5000. Dobrá. Vy můžete stavět dva typy budov. Tahle je, si myslím, že asi ta taverna nejideálnější pro případ, že tohle město budete chtít nějakým způsobem obsadit třeba do budoucna. Protože to rozšíří tady v okolí tu nákazu. Takže to tady postavíme. Ty budovy si myslím, že jsou fajn třeba, kdybychom tady chtěli, tady jsou nějaký města, že jo, taky. Tak kdybychom, kdybychom tady chtěli rozestavit nějaký ty zátoky, tak můžeme, ale jasně nebudeme, je to daleko, že jo, tak asi těžko to bude pro nás nějakým způsobem ubranitelný, tak se nám to tady nebude chtít úplně zabírat, takže si tam vytvoříme něco, co nás bude nějakým způsobem ekonomicky podporovat. Dobrá, dost byl zátok, nás tady čeká jedna bitva, nás tady čeká druhá bitva. Já jsem totiž, honej, zase klesla věrnost o jeden bodík, tak to je docela nemilý a jí dělá dost drancování a plenění, tak jdeme drancovat a plenit, no. A on tady totiž byl Orion, který to obléhal, takže oni spolu bojujou, nebo válčí, takže jediný, co mě tady zatím trošku vadí, je tenhle Torgovan. Ale on tady nemůže, on musí projet tu dyma. I když on má, nemají tu stezku nějakou takovou tu pitomou? Aj. Jsou hnusný jednotky, to by bolelo, to já se bojím proti ním, oni jsou fakt silný. Vyhlásíme prvé válku, nebo... Ne, my jsme piráti, proč bychom vyhlasovali válku? Jako předem. Teď vyhlásíme válku. Tak, teď vyhlásíme válku. Otázka je, jestli to chceme jako oblíhat, nebo zautočit rovnou, protože jestli bychom obléhali, tak je problém v tom, že... bychom museli takhle, to jsou tři kola. Tři kola nejsou špatný. Problém je, že za tři kola člověk může vybudovat... ten Orion měl tak třetinu armády tam, jo? On neměl naplno, on měl třetinu a byla lehce pocuchaná. A tři kola si myslím stačí dost jako k tomu, abyste dali dohromady armádu. Tři kola budou stačit taky tomu Torgovanovi tam, aby vyjel proti nám a zautočil na nás. Takže otázka je, jestli my se chceme zdržovat nějakým verbováním. Na druhou stranu máme dost jednotek na to, abychom to dobili. Já myslím, že máme, jako určitě máme početní převahu. Jo? Jdem na to? Pojďme na to. Jednotek máme dost. A nejsou to úplně, řekněme, nepostradatelné jednotky. Takže si můžeme dovolit o pár přijít. Proč ne? 24 je krásný. Ani nevím, jaký tady máme kouzelníky. Kde nám přijde posily? Přímo odsud. OK. Nevím, jestli to náhodou nebudeme chtít všechno... Jestli to nebudeme chtít roztáhnout trošku víc. Tady tu naši útočnou formaci. Určitě vás pošleme. Zase na druhou stranu.
Ten počítač bude vědět, že mi přijdou posily odsaď, jo? Nebo on to ví, protože ta značka by se zobrazovala i nám, takže to je při rozmístění. Přemýšlíme si nás nedat sem spíš, zatočit na tohle a tady pak prostě doběhnout. A nebo to všechno soustředit na jedno místo zde. Máme to soustředit asi všechno zde. Dobrá. Kolik máme sartosanských pirátů? 1, 2. Vás pošleme takhle. Svobodná kompanie bude podpořit tohle. Jedni střelci, druhý střelci. Tak, pak zde máme spousta vás. Vy máte jaký dostřel až za hradby, to je krásné. A pak tady máme vás, vy půjdete sem. A Penny by mohla jít tady takhle dopředu. To by bylo asi OK. Jo, počkej, ještě máme jednu tu honstu, ještě máme jeden regiment. Já to nechci roztahovat až za stolik, jako. Jdeme. Rychle. Ejo, počkej, oni si vybrali cíl, ale na co útočej? Vy útočte na ty lučišníky. Útočíte víceméně správně, to se mi líbí. Pojďte tudy, má. Pojďte sem. A koho jsme ještě do tady dostali? Vás? OK, pojďte sem. Před, palte. Shit. Oni jsou rychlejší, ty sartosani, do prkínka. To je dobrý! Před! Pál. Pojďte dopředu. Ale vy to vemte tu rima. Jdeme nahoru. Ty možíře dělají strašnou paseku v té jejich pěchotě. Už tam leze, žolka. Na cože vy to střílíte? Sem. Zkuste se zaměřit na tu jejich jízdu, protože ta jízda bude docela problém. A vy se zkuste zaměřit na ty kopíníky. Dejte tam salvu hezky.
A na blízko pojď. Pojď na blízko, Penny. Pojď, pojď, pojď. Dej mu co pro to, tomu Bretoncovi jednomu. Vypalte na ně. Vy se vyšplhejte. Tak šup, sešli to. Jak nemůže? What the hell? Jaj, oni šli dolů, oni ne... Aha, proč? Ale jo, tak dobrá. Na blízko. Vypal na ně, ne, oni prostě mají za úkol střílet. Ale oni utočí z blízka. Ale pánové, vy se tady asi budete muset rozestavit. Nahoru, nahoru. OK, tady to máme docela zvládnuté. Pal, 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 pal. Hezky. A kopíníky. A já myslím, že ty moždíře by mohly přestat. Jak řvou ty zombíci naši. Ona útočí sama. OK. Proč ne? Pojď Rachele zpět. Dolů. Dolů. Na jízdu, Palte. A blízko ty běž. Tohle z toho živé nemrtví, ne? Cíl nemrtvý? Proč to nešlo, když jsem je měl, když to byli nemrtví? Je, protože jsou na hradbách? What? Aha, já nemám mimo... Počkej, tohle jsou zombíci, tak schválně jo, okej. Okay. Pojď sem, pojď sem, pojď sem, pojď sem. Co to tady probíhá stále? Můžeš na něj útočit? Ne, ona... Jaj. Ona je tady bokem a oni tady s tím hrdinou bojujou. Jesus, okay. Tady ten celý jízdní regiment se stále nezapojil. Což je docela vtipné. Stále se nezapojil. Myslím, že tady máme asi soutěž vzírání. Kdo vyhraje? Mrtví zombíci anebo... bretonští rytíři, potulní. Vypadá to, že to zatím remíza. občas člověk musí milovat. Zautočte na ně. Ze všech směrů. Jop. Hele, hoši, běžte pryč, proboha. A to se tady nedá koukat. Kde je zase ta Penny? Proč je tady, když má auto? OK. Dobrý, v pohodě, já jsem v klidu. Piráti vy, bando. Je hrozný s váma. Ne, pičkej, vy jste tady, vypalte sem. A vy pojďte sem. A ty na ně pal. No. Stejně neměli možnost se proti nám řádně rozjet, takže...
Ta jízda v podstatě byla úplně k ničemu. Tady, tady mají ještě královský rytíře a tady ten jejich hlavní Nezhrad Denewood, který se tam zabarikádoval. A jo, proč ne? My to vezmeme asi nahoru. Hele, hoši. Pojďte. Není teďka všichni. Teď se teda rozjeli proti nám, ale... No, rozjeli, no. Oni se tam zastavili. Nechceš na něj střílet? Mohl by někdo, prosím, pěkně... Já nevím, pánové, nevím. Tady nikdo není, what the hell? O, oh, vykoukl. Je tady ještě někdo? Ježišmarja. Ta je fakt úplně marná teďka, tuhle bitu, Penny. No, ideální by to bylo obíjet tady, ale mně se nechce. Takže vezmeme, kdo, jak se jmenuje Estelle? Estelle Mořský co? Urchin, okej. Okay. Útok. Před. Výborný nápad, ale... Jak říkám, postradatelná pěchota. Stejně nemá moc prostoru k nějakýmu. K nějakýmu většímu tady... boji. No, že to ale trvalo. Dobrá. Bitvu jsme zvládli bez vybavení. Ztráty zanedbatelné. Je teda ta svobodná kumpania, tady tyhle sartoská milice to schytala. Mě překvapilo totiž, jak oni jsou mnohem rychlejší, že jo, než, jsem úplně zapomněl, že jsou mnohem rychlejší, než ty zombíci, takže se tam dostali... se tam dostali drobátko dřív. A trošku to schytali. Trošku dost. Takže to bylo velké nedorozumění. A moždíře zase úřadovali. 85 a 70. Jo, jako ty to tam narušili slušně. No. Proti těm základním pěším jednotkám, těm velkým regimentům, jsou ty naše moždíře úplně to je luxus. To byla jedna bitva. 1095, výborně, my to jenom vyplníme. Tak. To by mělo Penny zvednout drobátko, no drobátko jí to zvedlo, nevadí. Takže to by mělo být docela fajn. Okej, co ti zvedneme, holka? Možná jí zvedneme. Ona toho má taky dost. Každopádně my časem stejně jako změníme tu skladbu. Té munice, to se mi teďka úplně nehodí. Staneš tohle a budíš. Máme pohyb. My se vrátíme zase zpátky, nepotřebujeme tady úplně... Dulurik a tady je Strasleth, starý známý z naší kampaně za lesní elfy. Paravon, k tomu se asi nebudeme dostávat, takže my se vrátíme zase zpět, zabírat to nebudeme. Mimochodem, Benny Pitomec se opět probudil k životu a uspěl dokonce v poškození budovy tam, takže to bylo překvapení, asi se dobře vyspal. No a druhá bitva nás čeká zde, Aranessa Soulspite. Já teda si úplně upřímně nejsem jistý, zdali to funguje, ty spojenecký síly tady. To je náš quest mimochodem, tady bretonští kupci, tak jako nevím, jestli to funguje opravdu, nebo jsme měli štěstí, vypadá to, že to funguje jako. Tady, čeho se obávám, je Dastan Chladné oko, Kainova značka. Delší jméno už tam nebylo, prosím tě.
že na nás zautočí, jakmile dobojujeme tady s tímhle s tím. Ale uvidíme. Jop. Bojujeme proti Bretoncům, trošku lepším Bretoncům, to jsou nějaký kupci, takže jsou bohatí, můžou si koupit lepší jednotky. Ale přitom mají stejně pážata. No, pážata, zbrojnoši, nějací rolníci a rytíři králu, zemanská jízda a trebušet, no, nebo trebuchet, jak se to vyslovuje, trebušet, trebuchet, nevím, nikdy. Nezapamatuju si to nikdy, my si to zabojujeme, no proč ne? Ano, budeme mít naši pomstu, zabojujeme si to a rozmetáme další Bretonce. 22 je hezký, to si necháme, zahajme rozmisťování. Připadá, že na téhle mapě už přesně jsme bojovali, ano, přesně na téhle mapě jsme bojovali. Výborně, to je hezký, že jim mají tolik v zásobě. Vývojáři. Posily jdou ze stejného místa, rozestavení bude stejné, asi nemá cenu měnit úplně. Protože prostě tohle nám tady zřejmě tak nějak jako vyhovovalo. Takže zde. Teď se nám bude hodit tam menší, tam, nebo ten menší počet těch hlubinných stráží. Protože by se nám to sem stejně nevešlo všechno. Vás dáme zatím sem, protože pak vás... Počkej, oni mají předsunutý postavení? Aha, tak jo, dobře. Tak vás dáme semhle. Sartosanská kumpanie. A... Oni, vy máte bonus proti pěchotě, vás tam asi dávat úplně nebudeme. Naši hafánci by mohli... No, mohli, no. On má jízdu, to je docela problém. Tady by mohli, tady nebudou vidět, si myslím. Co? No, on má až tady jednotky, okej. Možná nebudou vidět, kdo ví. Aranesa, pojď sem, dvakrát sirény, pojďte sem. Vás dáme rozhodně semhle, protože vy jste skvělí, to musím nahradit tyhle střelce ještě tím teda. Mimochodem, a... Jo, vy nemáte vlastně myšky, no to zůstaňte tady, to je jedno. A kdo tam zůstal? PT, jako vždycky PT naposled. Tak jo, to by bylo. Kam dáme posily? Posily rozmístíme tak nějak asi sem, na pravý křídlo. Až to tam, až se to tam rozjede. Jsem zvědavý, jestli o mě teda ví, neví, dorazily posily. Neví, jednotka skrytá, výborně. Už to pálíme, metáme. Pojďte tam. Pojďte sem. Jdeme, jdeme, jdeme. Co pak je tohle? Okej. A vy pojďte semhle, tak. Hoši, já vám asi budu muset rozdat rozkazy, protože mě se nelíbí. Kam to metáte? Metejte to na střelce a na jízdu, protože... Okej. Najednou spatřili, že... Okej, to se mi nelíbí úplně. Odpalte taky pár salv. Dělejte, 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 přesuňte se tam. Ale, co pejsci? A co to je na jejich trebuchet tady? Co to je? Aha, okej. Hezké. O, my máme ještě tohle mimochodem. Palte, palte, palte. Děkuji. A palte, palte, palte.
Výborně, děkuji. Tak, vytopalte sem. Vytopalte sem a vytopalte sem. Au. Vydržte pozici. Co to je? To jsou... zápalné šípy. Soustřete palbu na ně. Vy soustřete palbu na ně. Vydržte pozici. Vyběžte dopředu. Vyběžte dozadu. Vydržte pozici. Vy zautočte. Vydržte pozici. Vy zautočte. Vy se stáhněte zpět. Vy tady nemáte vůbec co dělat. Vyjděte sem. Vypalte na ně. A vy zautočte sem, děkuji. Tak, ty taky zautoč. Vy zautočte. Pal. Zde se hezky bojuje. Zautočte na ně. Pal. Kde máme další? Zde. Palte na ně. Běžte dál. Ty pal třeba na tu jízdu. Araneso, kde seš? To nejseš ty, tady seš. Sakra, vy se stáhněte, vy nemůžete bojovat. Vy se taky stáhněte do prkínka. Okay. Cool. Ne? Kam jdeš? Před. Zastavit. Pálit. Na ně. Přestaňte střílet. Děkuji, tohle tady uzamkněte. Ne, vystujte. Tak, zapte toho jejich hlavního šéfa. Děkuji. Půlku armády jsme ani nepoužili. Nebyl prostor, nebylo místo vůbec na to někoho takhle používat. Tak jo, to by bylo fajn. Ježíš Maria, tady procházíme skrz mapu. Ups. A trefíme se. No jo, to víš, že se trefíme. Trefíme se. Ne, to mi nějak ujelo. Oni ho nestihnou zabít. Takový kousíček mu zbýval. Ty kráso. Toho stačilo polechtat, pošimrat. A byl by po něm. 271 ztrát. Hlavně z řad tady svobodných kumpaní, jinak nic. Trošku to schytali i hlubinný stráže, ale... Zase, oni to schytali, bojovali, ale mají nula. Nikoho nezabili. Artilérie se činila, truchlivý děsové taky. Budeme doplňovat. Doplníme, protože jsme na moři a... Misi byla úspěšná. A... Cool, protože není jistý, jestli na nás tíhle nezautočej. Dobrá, už vezmeme? Asi, chtěl by to jí podpořit, sakra, už taky. Kolik ona má bodíku? 24. Okay. Tohle asi dělat nebudeme už, ale tohle vůbec nevím, co tady je, co jsem tady... Černá vlajka, náklady na udržování, minus 1 pro výsledek kampaní sebeobrana hrdiny. Zkušenosti jednotek do prkínka, to je super. Jak se tam dostaneme? Musíme hodit 4 bodíky sem, co? To určitě, to jsou 4 bodíky sem. To je maximálně 30 level, ne? Mám takový pocit. Myslím, že jo.
4 bodíky sem. 4 bodíky sem. A pak můžeme tohle. Takže, a to je ještě tady 5. Takže to je 5, 9 a to je 10. bodík, to je 34, tak to máme smůlu. Jo, taky dáme aspoň takhle trošku. A uvidíme, zdali na nás tenhle zautočí. My doplňujeme teďka jednotky, doplňujeme a doplňujeme velmi pěkně. Takže zůstaneme tady. Uvidíme, jestli se rozhodne zautočit. Co je tohle? A my jsme dosáhli další úrovně, výborně. Takže pohybový dosah v kampani, přirozené ztráty, plavbou v hlubokých vodách, dohled v kampani. Nebo příjmy ze všech budov, cena obřadu, náklady na verbování jednotek, nebo náklady na udržování pro palubní roubíře, terogeisty, prašivé psy. Máme, nic nemáme, prašivý psy máme leda. Aha, to není moc dobrý. Zranění způsobené střelbou, prodav zombie, bla bla bla, zkrácené nabíjení munice. To máme tak vylepšený už, že si myslím, že to je takový jako zbytečný. Velení, rychlost dopolemání, obrana při boji zblízka. To není špatný. A tohle není špatný, teda asi. Tohle je asi nejlepší možná. Trošku to doplní. Trošku to jako posílí ten základ tý naší. No, otázka, jestli nechceme spíš prachy, jo. Příjmy ze všech budov plus 10%, to je slušný, bude moc navrbovat další armády. Pojďme to dát takhle, hele, 900 jsme dostali v podstatě. Tak, s tebou se můžeme hnout. Ne, s tebou jsem se hýbal, víš, já jsem vlastně neodklikl vůbec kolo tenhle díl, to je snad poprvé. Uvidíme, zkusíme jedno dát kolo ještě a co se bude dít. 2 bitvy, to jde. Věčnost na čekání. Konsolidace naší síly, pohybuje dosah kampaní, minus 20% síla, rezerv, blablabla. Velení pro všechna vojska pěchotní. Aha, 10 kol. Do prkínka. Pohybuje dosah v kampaní, minus 20% všechna vojska. O la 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 la. Tak věčnost, no. Another has called you out. Admiral Huffoff looks to silence your cannons and ambitions. For okay. He has the power of song and the sea at his very disposal. Admiral Huffoff, co? Ztracená námořnická odrhovačka, moře plavci v průběhu. Které pomáhá sloku ze ztracené námořnické odrhovačky může získat tehdy, když získáš více proslulosti, než kolik má její současný vlastník a tím je vyprovokovat k bitvě. Okay. Oj, oni se skonfederovali, takže tím pádem už nejsme ve válce. A ani Orion není ve válce. Hele, Benny, myslíš, že zvládneš sejmout tohohle osmičkovýho? Asi nezvládneš, co? Ale můžeme se o to pokusit každopádně. 41%. Benny? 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 Benny, kde se? Benny asi úplně to nepřišel zase. Jo, počkej. Tohle je říšský admirál Hoghoff. OK. No počkej. Dobrá, takže temní elfové budou muset počkat trošku. Vydržte tady chvilku, jo? Já si tady musím něco vyříct s nějakým říšským admirálem. Hold, jsem na roztrhání, no, co vám budu povídat, no, pirátská celebrita. Tohle je příběh jenom, co asi byl slavný admirál říšského námořnictva, jeho příběh je plný zmatení. Říše, takže když Hugov jednoho dne vyšel ze své kajuty a oznámil své posádce, že musí okamžitě vystoupit ze služby říše a stát se piráty, protože mu to papoušek poradil, všichni na palubě prostě souhlasili. Okay. Jasně, Benny měl kritický neúspěch, výborně, a je zraněný, jak jinak. Já myslím, že nikdo nic jiného stejně nečekal. Máme 15 000, za 15 000 si můžeme pořídit, víte co, tohle, za 11 000. To se mi líbí. Pořídíme to, je na čase. Speny se vrátíme.
Estelle se taky vrátí k hradu Carcassonne. Můžeme dát postavení, výborně, máme 5 v jednost, to jde, to je ještě v pohodě. S tebou bych měl asi naverbovat nějaké nové jednotky, předpokládám, že bych s tebou měl začít verbovat něco relativně dobrého a tím něčím budou tady asi truchlivý děsové, protože prostě jsou dobrý, jsou hodně dobrý. Jo, kdo se nám ještě může hejbat? Charlie Topič. Náš Charlie Topič se nám tady pokusí vytvořit další zátoku. Uvidíme. Co pak je tohle? Baron Křižák, Teganovo tažení. Tegan je někde tady, ne? Okay, tady je. Dobrá, my bychom takhle mohli teoreticky vytvořit zátoky všude možně, kde to půjde. To jsem měl dělat už ze začátku. Já nevím, že jsem si to nevšiml, že tam jsou... Že tam je ta možnost. No škoda. No škoda, ale... Co se dá dělat? Takže jo, pro dnešek to asi zabalíme, pro dnešek to bude všechno. Čeká nás asi, ne asi, ale určitě, zase velká bitva. Doufám, že pojede někam sem a my ho budeme moci přepadnout zase na moři. Tak ještě zvolíme technologii naposled. Co si dáme? Co si dáme z technologie? Bonus proti velkým nestůrám pro dav. Já zatím proti těm nestůrám příliš nebojuju. Růst asi ani nepotřebujeme, všechny ty naše... provincie města jsou vyrostlý docela dost. Imunita vůči přirozeným ztrátám z bouří a autisu, to by se hodilo celkem, ale... Upíří nákaza, tý máme taky dost, odolné vůči střelám, pro prašivé psy, jo takhle, to nepoužíváme. To děláme, ale magie na ně příliš nemíří. Bonus čelnímu útoku pro oživené kolohnáty, truchlové děsi hnící, pro meteány a hněsi. Okej, to se mi líbí docela. I když my stejně ve většině bitev hrajeme spíš, nebo máme pasivní roli, hrajeme spíš na obranu. Nevadí, bude se to každopádně hodit, ale pro dnešek je to všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.